Tak za mnou už stojí tady dětský pěvecký sbor Proskoviáček. To jsou tady místní, zatleskají tady moji zvolení. Držte jim palce, protože pečlivě nacvičovali. Paní Zdeňka Langová je hlavní sbormistryní. Na klavír doprovází Tereza Menšíková. Ale protože se dneska nebude jenom hrát a zpívat, ale uvidíte i takovou dramaturgii a choreografie parádní, tak na té se podílí paní Gabriela Makarová a Kateřina Volaňová. Já myslím, že můžeme říct, že 16. ročník festivalu Porodří Františka Líska jsme úspěšně zahájili. Jdeme na to, co vy na to? Jo! Požních, aby se připravili na mletí sklizeného, vymlaceného obila, bylo třeba vyštiskit mlýnský náhon. Mlynář Sunek potřeboval dostatek vody na roztečení mlynského kola a voda musela také čistým potokem odtékat do odry. Proto se každým rokem struha, příkopa, tak jí říkali Proskoviáci, musela čistit. Pojďte chlopi do příkopy, hej. Jan Svačina volá chlopi, hej, hej, hej. Pojďte chlopi do příkopy, hej, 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 hej. Jan Svačina volá chlopi, hej. Pojďte chlopi do příkopy, Už dost, synci, sedla, děli.